Čau, ty lidi, jmenuji Merin a já vás tam u nového videa a dneska to bude po dlouhé době, když zase natáčím nějaký video a nechci se vám omluvit, jenom to rychle zhrnu. Dneska jsem napsal potíže, takže jsem z toho opravil Discord celý. Dal jsem na jednom serveru Helper, takže jsem tam taky jeden server. A za třetí u nás byl zase hodně návštěv a hlavně tenhle víkend. Myslím, že od 4. nebo od 4. do 6. jsem byl u kamaráda přes víkend. No a snad mi to teda proměnete. Koukal jsem, že nějaký odběratel mi odebral odběr. Ani se jim nedivím, protože jsem přestal teďko natáčet, nějak jsem se tomu moc nevěnoval. No a dneska to bude ze hry War of Tanks Blitz na přes Google Play, neboli prostě chápete, na mobilu. No a pokud vás tady ta série, kterou chci teď natáčet a začít, bude bavit, tak mi určitě, a chtěl byste dát samozřejmě další díly, tak mi to do komentářů dejte mi vidět a po případě tady to video ohodnete lajkem, ať vím, že vás to baví. A třeba když tady dáte aspoň tak 8 až 10 lajků, nebo dáme pro začátek třeba tak aspoň tak 6-7, tak z toho teda natočím další video, který bude zase nějaký další den. Každopádně zítra tady to video vydám nějak 8.12. Nějak 10.11. No to je jedno. No a já už teda nebudu obkecávat, vlastně asi předevčírem jsem si založil nový účet, takže říkal, už jsem tady, dneska jsem docela hrál hodně bitev. A tady jsem si dal teda Matildu, nebo já teď nevím, dal jsem tady Ameriku. A když si na ní takhle teď kliknu na vylepšení, tak se tady můžu vyzkoumat. Tato já rovnou provedu, aby jsme měli lepší. Pak mám v plánu jít na Crusadera. A pak prostě na Koronu byla a teda a teda. Každopádně v tankách se hodně vyznám, protože jsem dřív hrál War of Tanks normálně na počítači. Hrál jsem to 3 roky a pak mě to nějak přestalo bavit. No už to tam nebudu obkecávat, už to obkecám nějak 2 minuty a jdeme se vrhnout na video. Tak jo, už jsme tam ve hře a já tady mám nějaký duplikáty nebo co, teď si nemůžu vzpomenout. A už jsem zapomněl, jak se jmenuje tady ta mapa, každopádně hraje se teda 7 proti 7. A když tady takhle rozkliknu, tak tady vlevo jsou naše teammatey, vpravo jsou nepřátelé. Oni mají A20, Hedzera, Lago, PZ4D a PZ4D. Já vím, ta Matilda je hodně pomalá, ale za to je docela, jakože když ji mám upgrade tom třeba na max, tak je mega dobrá. Když tak se dopředu omlouvám za menší lagy, koukám, že ping má docela dost velký teďkon. Tak a tam koukám, že je lago, najist toho potřebuju. Najist trefa. Takhle z boku je úplně nejhloupější nápad. No, boom, je mrtvej. Tak, super. Každopádně, jeden teda je dead. A koukám, že ping má teda mega velký, nevím proč. Jo, a tamhle jsou teda další 3. Naspotoval teda PZ4D, super. No, já tady rychle projdu, doufám, že mě trefí. Super, netrefili mě. A nahoru nám jede tady A20. Dobrý, dostala 2 rány, no jestli 449 od mýho teammatea. Když já jsem bůl. A musím dávat bacha na toho headsera, protože ten je mega dobrý, jestli nemá hovnici, má hovnici. Nemá hovnici, ale tady mi jede ze sporta A20. Tak a na ní najedu. Takhle teda na ní najedu. Oh no. A hned to stahuji, protože tam máme hned P. Nice, dostal hit, super. Každopádně já se vrátím tady zpátky na ten koupeček. A já nevím, co s tím mám, proč mám ten ping tak vysoký. Ale tam pojede. Nice, dostal za 90. Ne, headzer, takže já rychle nahoru. I když... Jedu nahoru.
teď to můžu využít, headserat dát. Možná se věřit, že bude učuměn na mě. Koukám kam. Pojď teď do boku, to je vůl. Nice, hezky. Pásy, pojď. Pojď ještě jedna rána. Hezky teammate. Nice. Sakryš, nevadí, nemám žádný kill, ale máme vítězství a já jsem si to docela dost nastřílel, jakože musím říct. Takže první videa a první win tady na videu. Každopádně splnil jsem tady nějaký mise, když se teda vyzvednu, aby jsme pak z toho měli nějakou bednu. Úžasná bude, řekněte. Dobře, ne, díky, potom, když tak. Tak, tady si to vyzvednu. No a my se teď konáte, tady zvolit T26 a jdeme si jednou upgradenout. My jsme měli BT2. To nevím, jestli se stane, protože no to nám nevyjde. A kdyby jsme měli ještě dělat tak 70, tak máme na BT2, ale nevadí. My v pohodě tady dáme jednu bitvu, dáme win a máme BT2. Takže máme mapu pevnost bez naděje, aspoň myslím, že to je ona. A máme střednutí, takže to je prostě do prvního obsadí střed nebo zabije nějaký nepřátelský. Prostě nepřátelský vozidla, tak vyhraje. Každopádně mám tady to prdítko. Jinak lidi, pokud nenesete na Instagram, tak určitě můžete mě sledovat na Instagramu. Často tam teď budu dávám hodně příspěvků na storyčko. Teď poslední dobou se zase občas teda jezdím na skútě venku. Ale hlavně, co vám chci říct, tak je, že si budu dělat předělávat svůj grafický Instagram na youtuberský. Nice, ho dostal ránu. A to bude ten den. Ok, tady to jsem zrovna nechtěl trefit, ale když už jsem začal, tak ho dodělám. Nebo nedodělám, protože jo, my s týmy tam ho doděláme tak. A on si mě všiml. A jest poslední rána. A vyřadil jsme ho. Tak, tady máme dalšího. Nice, dostal. A pokud mi teammate z ho zareagují, tak bychom ho mohli sundat. Ještě tak dvě rány a máme ho. Tak pojď. Stůj. Já se počkám na tu správnou věcičku. Ok, nedoděl. Ok, tak pojďte tady do ní. Jako já vím, že už jsem mu mohl dávno dodělat, ale nevadí. Nemá šanci, protože mý týmy ti jsou dobrý. Ještě dvě rány a máme ho. Počkám se na jednu ránu. A dodělali jsme ho, nice. Ale ne, záda možná. Ale PS2 má jednu hápko, tak to musím dát, to musím dát. Nazár, jak nic. Tamhle, hele. Nice, hezky. Tady hele ze spoda, jede. Teď jen to všímat nebudu, asi nechci. Rychle zahazu, pojď, dobrý krytí, rychle, nice, hele, není afoka, a kouká na mě, kouká, rychle, dobrý, ale ne, dal mi docela pěknou šlupu, je, to jsem nechtěl, tak teď zkusím tady to, okej, okay. No tak pojď,
Dobrý, hezky. Tady to je možná AFK, takže bychom ho mohli dát. Když mám 3 killy, super. OK, takže máme ho super. A poslední rána ode mě. Počkám si, až trochu mu daj. Tak dejte mu. Nevadí. Jen říkaj mi, že já chci dřív, ne on. Kašlu na ní, kašlu na ní. Tak jo. Já tam vědu a sejmu toho, ne, co tam byl. Teď si nemůžu spanout, tak pojď. Tak vyhráli jsme lidi, omluvám se za 108 nahrávání. Vyhráli jsme teda hru, že jsme obsadili teda střetní nebo neblýho vlajku. Nice, mám teda rovnou i nějaký mise splněný. A my se jen vyzvednu a doufám, že nám něco padne tady z česty. Nebo z bedny. Tak pojď. Jo, vlastně to jsou posilovači, já jsem zapomněl. A 6000 kreditů, super, ne, to se bude hodit. Tak, no a co teď teda uděláme, tak si teda jdem vylepšit teda tady z této tanka, tak si jdem koupit BT2. Každopádně koupil jsem si premium na 3 dny. Super. Tak, a koukne si tam, nemůžeme něco vylepšit, nemůžeme. Můžeme tady vylepšit tadyto, to si rovnou vylepšíme. Proč můžu vyskomat? Aha. To je až takhle blbě, no to nevadí. Takže si myslím, že bychom mohli... Nemohli. Kolik mám? Vyskomat, nemůžu. No, nemůžu. Ale jo, já si to udělám takhle. Že už to chtím tak. A teď kámo, dáme poslední tady hru. A teď ti říkám, že teď všechny rozsekám, protože jsme dva, jakože 7 dvojek proti 7 dvojek, takže ti říkám, že tady se teď nahnám na ženu killy. OK, let's go. Tak jo, naš první úkol je se dostat tam nahoru zase na náš spot, ale BTV2 těsně teď zabránila a zpomalý, já už jsem tam mohl být třeba někde tady. Doufám, že jsem dostanu jako první. Ne, to jsem potřeboval a dostal jsem ránu, ale nevadí. Já se takhle otočím. Aha. Tak, rychle zajď, tak, nice. OK, já mám nápad. Já se takhle otočím, jo. A pojím takhle dozad. To jsem jako dobrý plán. Počkej, zkusím zapálit. Prosím, že ho zapálím, prosím. Nezapálil, protože ho se pohnul. Hajzl. Dozad jim nepůjdu radši. Dozad jim radši nepůjdu, nechci to riskovat. Ale... Proč mi nejedeš, halo? Dobrý už. Už mi to jede. Nice, hezky. Tak, doděláno. A tady by se mohl dodělat tu 10 TP. Tím, že takhle na ní... Hele, ona jede tudy. A to jsem dělal špatně. Nevadí. Hezky, teďko mi týmek pomohl. Pojď, nabíjej a dej mu. Dej mu. Hej, to je tak slep. On mi dal munici. A pojď poslední.
jsem ho reálně minul. Dobrý. Mi se dokončila super. Se mi líbí. On se zaměřuje na mýho teammatea, což je super, protože teď můžu dát mega, ale mega velký hity. Máme dva killy, pojď, tady ten bude můj. A poslední rána. OK, nevím, jak jsme vyhráli, protože jsem asi nekoukal. Možná asi, že jsme obsadili střednutí. Hádám. Každopádně já se tady jdu vyzvednout odměny a máme další bednu. Super, tak pojď zase nějaký dobrý kredity a zkušenosti, pojď. A dostal jsem certifikát na výzkum tanku a část budeš jenom to přečíst na 9 hodin premiové účtu, nice, super. Tak jo, a my si jdem teďkon vlastně BT sedmičku. Tak, no a doufám, že se mi to video docela líbilo, za mě teda asi teda zatím, protože když jsem se vrátil, tak myslím, že dobrý. No a pokud se mi to video líbilo, tak můžete mi dát palec nahoru, pokud nemáte odběr se zvonečkem, tak už si tam můžete hodit. A pokud teď dáme do konce roku 2020 dáme 200 odběratelů, jak mám pro vás přichylil mega speciální video, pokud teda vám nevadí, když taky můžeme dát potom, ale pokud dodáme, tak mám pro vás speciální video. A každopádně, tady to bylo teda všechno, ještě jednou teda děkuji moc za zhlédnutí tady toho videa, děkuji, že jste koukali až sem. No a já se s vámi loučím a u nějakého dalšího videa smějte. Čus lidi.